Oh no, začala nám tu hořet, no tak to rychle uhaš tlačítkem odběru, no tak dělej, huf, tak to jsem rád, že jsi to stihnul, takže odznova. Ahoj, tady Patrik, vítám vás u dalšího videa, takže dneska se podíváme na 10 plus faktů na jednoho milionového youtubera, anebo Jakuba Stejka Steklého, takže se pohodlně usaď, uvař si teplý popcorn, no a my začínáme. Narodil se 4. května 1992, narodil se v Chlumci nad Cidlinou a mělo rodiče Romana a Leu. Má dva kanály, hlavní je Steak a ten vedlejší je Tady hraje Steak. Samozřejmě měl i jiné, ale ty už nejsou. A také provozuje svůj podcast a ne s názvem Hypecast. A YouTube kanál si založil 19.1.2010 a má cca 1,14 milionu odběratelů. A na jeho kanál se zhlédnutím více jak 500 milionkrát, což je fakt extrémní. A jeho nejdelší spolupráce je s firmou RealGeek, která je před skoro 8 lety, což je fakt extrémní. A 1 milion odběratelů nazbíral 22. srpna 2021. No a to je vše, takže pokud se ti toto video líbilo, tak dej like a odběr. No a to je vše. A také pokud mě chceš podpořit, tak se koukni na kvitinkashop.webnode.cz na můj merch. A to je vše a u dalšího videa zase čau!